Tak jsme rádi, že jsme vyhráli, jsme to táhli do vítězního konce a máme určitě radost postupu a ze závěrečného vítězného utkání. Měli jsme hodně střel, jen jsme prostě nám to tečovali všechno, ale naštěstí nám to pak tam padlo. Tak je to úžasný pocit, přál bych to pak všem takhle. Hráli jsme to okamžitě výborně a všichni máme z toho radost. Myslím si, že jsme kolektiv, hlavně mančaft, který věří v sílu kolektivu a myslím si, že jsme lepší než tady většina manšaftu, jo? Akorát trvá chvilku, než holky si začnou věřit. Hráli jsme zodpovědně, pravidelně upozorňovali jsme holky na to, že musí vydržet celý zápas hrát. Jo, v tom byla největší síla, že prostě jsme vydrželi celý zápas. V kabině jsme holky upozorňovali na to, že jsme lepší. Jo, od začátku zápasu si myslím, že jsme byli lepší a že musí hrát trpělivě a že to přijde a holky se z toho nesesypaly a hráli jsme to, co jsme chtěli. Na té produktivitě musíme furt pracovat, jo. To je slabina už dlouholetá, to není jenom teď, ale říkám, holky si musí věřit a věřili si dneska, utilizovali jsme po první třetině, po druhé třetině, že jsou lepší, že si musí věřit. A asi tomu holky uvěřili a nakonec to vyšlo.